Těbuch, roštěnky a roštěnci, jsem tu zase se mnou další díl miniškoly. Minule jsme si ukazovali šestnáctky a dneska je drobátko, upgradeujeme. Stačí použít několik kouzelných slov a dáme dohromady pár briliantních šestnáctinových frází. Kruci, co je tohle za paličku? Začneme pěkně z hurta. Všechny čtyři šestnáctiny jsou takhle. Voda teče. Teď si zahrajeme první tři. Klape mlýn. No a když chcete vynechat druhou šestnáctinu, tak si říkáte. Sem teče. No a teď vám ukážu několik plnotučných frází. První. Voda teče, voda teče. Druhá. Voda teče, sem teče. No a do třetice. Sem teče, klape mlýn. Tentokrát to byla samá voda. Doufám, že jste se nepočúrali. Pokud jste pašáci nepočúraní, tak na tyhle fráze zbalíte princeznu Zemlejna nebo mlináře. Za kapelu Du Tap Tap se s váma loučí Petr Burda a odebírejte tenhle kanál.